Dobrý den, vítáme vás v původně románském kostele svatého Víta v zahrádce u Leče nad Sázavou. Tam, kde je teď les, pulzoval ještě před 40 lety běžný denní život obyvatel městečka, které muselo ustoupit na pouštění přehradní nádrže na pitnou vodu na řece Želivce. Po nedokončené rekonstrukci v 80. letech minulého století zůstal kostel uzavřen. Spolek Přátelé zahrádky usiluje o jeho oživení a opravy. Kostel nebyl zbořen díky nálezu nástěnných maleb. Jejich opravy jsou hrazeny z veřejné sbírky. Abychom zde mohli pořádat příležitostné koncerty, výstavy a bohoslužby bez toho, abychom museli předem po celém kostele vždy znovu a znovu natahovat improvizované elektrické rozvody, potřebovali bychom obnovit zničenou elektroinstalaci. Nyní zde máme tento plechový stavební rozvaděč s jednou zásuvkou. Stojí v rohu gotické zákristie, kde se dříve připravoval na bohoslužbě páter Josef Toufar. Věříme, že se nám s vaší pomocí a s pomocí programu ERA pomáhá regionům podaří obnovit alespoň základní část elektrických rozvodů. Děkujeme a těšíme se na setkání s vámi na některé z našich akcí.